Ale tenhle týden mě zaujala naprosto pěkná novinka od Apple, která má ale takový menší háček, k kterému se dostaneme. Apple teda zveřejnil Self-Service Repair program. Bude se jednat o to, že Apple zveřejní a zpřístupní komponenty pro vaše zařízení. Aktuálně to bude iPhone 12 a iPhone 13. Později, nebo v roce 2022, se ještě přidají M1 Mac. MacBooky. A o co jde? Budete mít dostání, nebo budete si moct zakoupit komponenty, jako je iPhone display, baterka, kamera, abyste si buď to vy mohli zařízení opravit, vyměnit baterku, vyměnit display a tak dále, ale spíš to bude třeba pro nezávislý servisy, který nejsou napojený na Apple, nemůžou dostávat jejich komponenty, ale takhle by ty komponenty měly by k ním přístup, protože neautorizovaný servisy mají třeba výhodu v tom, že jsou levnější, jsou efektivnější, dokážou to hezky udělat na počkání a třeba i jsou dostupnější jich samozřejmě víc než autorizovaných servisů, takže nějaký máte třeba víc poblíž. Takže tohle se mi líbí, určitě je skvělý krok. Na druhou stranu, počkej, tady ještě možná doplním, že pokud si budete chtít vyzvednout nějakou komponentu, abyste si iPhone nebo Mac opravili, tak si budete muset podívat nejdřív na repair manuál, takže něco projít, nějaký dokumenty. Budete muset si udělat objednávku na Apple Store, který se asi plánuje, bude to podle mě trošku jináčí store, právě pro tyhle náhradní komponenty, náhradní díly. A potom můžete klidně i naspátek poslat ten starý komponent a dostanete nějaký kredity pro další nákup. To se mi líbí. Každopádně, byl bych tomu trošku skeptický, protože už chvilku funguje program, který se jmenuje od Apple Independent Repair Provider program, který vlastně zpřístupnil komponenty pro opět tyhle neautorizované servisy, aby si mohli objednávat různé součástky pro zase iPhony, MacBooky, ale to bylo limitující ve dvou věcech. Budu si muset zapomínat. První věc je ta, že ty díly si neautorizovaný servisy mohli objednat pouze tehdy, když jste přišli do té jejich prodejny, nadiktovali jste pánovi vaše číslo iPhoneu, vaše sériový nebo spíš, no, sériový číslo vašeho iPhoneu a až potom se mohl objednat komponent. To nedává vůbec smysl, jako objednává komponent, když už ho máte rozbitej, to je pozdě. Ten vlastně výrobce, nebo ne, neautorizovaný servis, chce, aby ty komponenty měl u sebe v servisu a potom vám to jenom na počkání rychle vyměnil. Nedává smysl přijít třeba s rozbitým lightning konektorem nebo rozbitým reprákem, že ho chcete narychle opravit a servisák vám potom řekne, no tak to potrvá 2 týdny, protože nám to nejdřív musí přijít, to je blbý. No a zároveň, pokud jste chtěli být součástí tohodle programu a chtěli jste mít přístup k těm komponentům, k těm dílům, tak jste museli splnit docela tvrdý podmínky, bylo tam nějaký poctivý NDA a to říkalo, že jste nemohli používat nějaký další komponenty. Já vím, že Apple tam nabízel opět jenom pár věcí, jako třeba display, baterka, takový ty základní věci, ale pokud jste chtěli třeba ty lightning konektory nebo USB napájecí konektory u MacBooku, tak to člověk musel objednávat zase z nějakých neoficiálních zdrojů a to se Apple nelíbilo. Oni, kdyby na to přišli, tak vás hnedka vykopnou, takže to opět nedávalo smysl. Pokud jste nechtěli opravovat pouze display, pouze jenom ty základní věci, které Apple nabízí, tak jste neměli jinou možnost, než toho odmítnout a zase to brát nějak neoficiálně. Takže, abych to shrnul, ze strany Apple tohle pěkný krok, rozhodně on jde tak trošku napřed, on ví, že Evropská unie a samozřejmě další státy budou naléhat na to, aby věci šly opravovat, aby byly dostupné komponenty, dostupné díly, takže jde trošku napřed, ale třeba tady vůbec nezmiňuje, jaký všechny věci budou dostání, říká pouze display, baterka, kamera, ale to je málo, často, jak jsem říkal, odchází ty konektory pro nabíjení, odchází třeba repráky a tak dále. Takže to by tam taky rozhodně mělo být. Píše tady nějakých 200 dílů, že bude dostání, což vypadá, že bude docela dost, ale uvidíme, co tam teda všechno bude. Ještě si musíme na to chvilku počkat. A přemýšlím, jestli jsem tady ještě něco chtěl zmínit. No možná na závěr doporučím video od Luis Rossmana. Ten stojí za právě Right to Repair, hezky o tom povídá, rád to sleduju a pokud se chcete dozvědět víc o těle záležitostech, o tom, jak firmy se snaží se zákazníkama trošku vyjebávat, tak rozhodně doporučuji tenhle kanál. Je to anglicky, ale má to něco do sebe.